přátelé. Děkuju. Tak já s radostí teď předávám slovo Ernestince, která začne vyprávěním o tom, do čeho se s přáteli pustila. Já se na tom také budu podílet. Nevýjímám se z toho. A je to velký záměr, velká věc, která už byla odstartována a bude pokračovat především v tom nastávajícím roce 2019. Takže Nestinko, jsi tady sice s náma stále, ale přesto vítej. Děkuju, děkujeme. Lásky mé, tak ještě jednou krásný den všem a děkuji, že mám možnost ještě přidat trošku. Ano, ticho, Ernestina křičí, to už tady bylo. Jsem velmi ráda, že vám mohu sdělit to, co Igor uvedl, a sice informace o připravované nebo probíhající už akci. Padlo tady několikrát slovo jednota, sjednocení, všichni jsme jedním. Jedno vědomí, které sestupuje, prožívá se, prostupuje vším, mnohokrát jsme slyšeli. A co je ale důležité, že my se vracíme k vědomí jednoty, do prožitku jednoty, a jestliže se máme vrátit do jednoty, tak ji musíme stvořit a prožít. A toto je nosná myšlenka akce, která se připravuje a jejíž takový základní impuls proběhl právě před týdnem. Je to akce, která bude v květnu 25. 26. v příštím roce a je připravovaná pro 25 hodin pro smír. 25 hodin ve smíru. Ve smíru se sebou, v míru se sebou, v míru ve svých vztazích. Čili 25 hodin ticha pro mír. Tichého míru, takovýchto akcí je na světě spousta a je to velmi dobré. Je to velmi nutné, bych řekla, v této naší zlomové etapě vývoje. A tahle ta 25-hodinová akce je připravovaná tak, abychom se v co možná největším počtu sešli na jednom místě v Praze. Toto místo zatím stále ještě není úplně dáno, ještě za pomocí kolegů hledáme. A abychom se sešli v Praze, ale nejenom v Praze, výzva být 25 hodin v tichém naladění, v tématech míru, smíření, smíru. Smíření nerovná se rezignace, ale smír se sebou a s ostatními, to si uvědomujeme. Kdy těch 25 hodin budeme v naladění a mlčky. Každý sám se sebou u sebe a zároveň v propojení s těmi ostatními. Tato výzva jde i do světa. Připravuje se, probíhá příprava webových stránek, které budou v různých jazycích, tak, aby se mohly připojovat i skupiny různě, úplně všude po celém světě. Záměrem je, aby se vytvořila určitá spojená síť. Síť, která bude tichou silou. Víme, že ticho je branou. Tichá mysl je branou srdce. To je důležité si uvědomovat i pro naši každodenní praxi. A záměrem tedy je, aby za těch 24 hodin, kdy začneme v příštím roce 25. ve 12 hodin, ve 12 hodin začne tento proces našeho uvnitřnění a bude probíhat 24 hodin a postupně se mohou kdykoliv připojovat různé skupiny, tak jak půjde den, různé skupiny po celé planetě, až se uzavře 24 hodin, naplní se tento kruh a my potom, abychom tu sílu poslali dál, abychom ji učinili živou, taky zužitkujeme ještě v té 25. hodině, abychom naplnili a mohl vytrysknout určitý gejzír.
je to možná paradox, že budeme 24 hodin v tichu a potom má vytrysknout gejzír, ale to je právě ten záměr, že když jsme v tichu, tak potom může vytrysknout ta obrovská síla v nás. A tato vize je na základě, uskutečnění této vize je na základě principů životních. Víme, že když vytvoříme tichý prostor v nás, tak se otevíráme hlubině našeho bytí. A jestliže my vytvoříme takovýto tichý prostor, takovéto tiché prostory a ještě propojené budeme o sobě vědět, vytvoříme tento tichý velký prostor v celém kolektivním vědomí nebo v kolektivní mysli, tak v této kolektivní mysli může dojít k velké proměně. Tak, jak už tady bylo řečeno, že se včera tu bylo vyjádřeno, že se v New Yorku sešlo mnoho tisíc lidí a meditovali a mělo to dopad potom na snížení kriminality a podobně, tak to, když se nás sejde mnoho a ještě po celé planetě, tak asi si umíme představit, že to působení bude velmi intenzivní a prospěšné, protože dáváme zároveň i najevo, že naší cestou je cesta mírová, že ty procesy, které říkají, že budeme bojovat za mír všemi dostupnými zbraněmi, ty už jsou dávno neplatné. Takže tichá mysl je branou srdce a když se takhle sejdeme ve velkém počtu a předpokládá se, že ten počet bude určitě větší než 1000, 1200, uvidíme, jak kdo bude mít zájem. Když se nás sejde tolik otevřených bytostí, které jsou ochotné odevzdat sami sebe, na ten jeden den odevzdat se tomuto naladění, této pozornosti, tak je to velké působení i vzájemné mezi námi, že to děláme v základě pro sebe, abychom my byli v míru, protože my jsme ta jedna mírová buňka v celém organismu. Celý projekt se jmenuje Via Harmonia, webové stránky.com. Via Harmonia jsou ve stavu ještě zrodu a přerodu, právě protože je také překládáme a půjdou do světa. Nabídka je, jestli máte možnost, ať už se zúčastnit, bude to určitě skvělé, a jestli máte možnost také poslat tuto nabídku někam do světa, skupinám, které by se připojily, tak když my o tom budeme vědět, kolegové na stránkách zviditelní každou tu skupinu, která se připojí. Že rádi bychom zviditelňovali tuto skutečnost, jestli v Austrálii se připojí tato skupina s tímto učitelem, tak to dáme na vědomí všem. Tato akce v malé podobě, jak už jsem říkala, proběhla před týdnem. 90 lidí tak to prožilo 25 hodin a o zážitcích by asi museli hovořit oni. V mém vnímání to byla krásná síla nádherných bytostí, které si mnohé za tu dobu mohli uvědomit a mnozí také vyjádřili, že prošli vnitřní proměnou, že si uvědomili, jak se očistili a že to pro ně znamenalo ten proces velkou proměnu. Vnitřní uvědomění, hluboké, to prožité uvědomění. Některé reakce budou také na webových stránkách, už se připravují, aby možná už tam za tento víkend jsou, nevím, nejsem v kontaktu s nimi. A je tu ještě jedna akce, která je součástí tohoto procesu. Před týdnem byl takový impuls, abychom navnímali, připravili tu cestu pro květen a před tímto květnem bude ještě březnová akce. 30. března. Máme ten trojkový rok. Máme trojkový rok a 33.
V trojkovém roce, čili tři trojky, je plánováno setkání různých představitelů, zástupců různých skupin, učitelů, terapeutů, tak jak česky hezky říkáme, lídrů z nejrůznějších oblastí. Máme možnost se sejít. Je to nabídka pro nás, abychom se sešli nejenom pro přípravu květnové akce, ale abychom se sešli také proto, abychom připravili i my, co něco předáváme, abychom v souznění připravili tu akci na energetické rovině, v informačním poli, abychom ji připravili, vytvořili určité poselství, abychom vytvořili tu cestu pro celou planetu. Takže toto je výzva pro nás, pro ty, co něco představují a jejich tým, třeba abychom se sešli v Praze. Také je to všechno na webových stránkách 33. A konkrétní místo je Staropramen v Praze, budova Staropramenu. Mimochodem jen tak vstup do této budovy je přes restauraci Potrefená husa, tak to je takové poznávací znamení. Asi ten paradox života se nám tam krásně ukazuje. Tento prostor, jenom taková maličkost, tento prostor byl v podstatě dán určitým jasným znamením, jasným vyjádřením, že se máme sejít v tom staropramenu, protože ten starý pramen je potřeba v nás, nebo je žádoucí, abychom ho očistili, oživili, aby mohl více vytrysknout ten starý pramen, který nese moudrost, sílu, všechnu tu krásu, kterou v sobě máme, hloubku tady v tomto našem území, kterou tu máme danou. Takže se sejdeme ve staropramenu. Tímto vás také bych chtěla požádat, jestli víte o někom, kdo by se chtěl zúčastnit, tak je každý srdečně vítán. Tak to je k té akci. Máte k tomu nějakou otázku? Ještě jenom dopovím drobnost, když jsem říkala, že vím, že jsme si vědomi toho, že těchto akcí je konáno, pořádáno po světě mnoho. A právě, že síla těchto akcí je velmi důležitá, každý impuls, každá aktivace je velmi důležitá a možná je čas, abychom tu sílu, která je rozprostřena, abychom ji sjednotili do toho jednoho dne, abychom vytvořili ten silný gejzír. Takže to je moje srdečné pozdravení a pozvání pro vás všechny i případně pro vaše přátelé a známé. Co to znamená být 25 hodin na jednom místě v tichu, mlčky a v naladění? No, nejlepší je to zkusit, nejlepší je to prožít. Když jsme začínali před týdnem, tak účastníci měli za sebou maximálně 5 hodin a říkali, to nedám, to si neumím představit, jak dám 25 hodin, ale dali to. Samozřejmě jsme nebyli jenom v meditaci, protože ne každý toto zvládne. Na takovém setkání je možnost také se projít. Všechno je ale v uvnitřnění, každý je uvnitřnění sám v sobě a u sebe a v síle toho kolektivního vědomí, ale má možnost se projít, zacvičit si. Ticho jsme rušili pouze omováním, a nebo měli jsme tam takovou práci s hlasem, někdo mohl mantrovat, zpívali mantry, někdo jenom v duchu, někdo trávil čas v modlitbách, když se potřeboval na chvilku trošku přeladit, a nebo, jak už jsem říkala, si zacvičit a potom se zase vrátil. Někteří si třeba na 2 hodinky zdřímli, když tam někdo usnul na sále, tak byl s láskou přetočen na druhou stranu, aby sice ten hluk můžeme využít pro koncentraci, ale někdy ho bylo mnoho. A až si odpočinul, tak se zase přidal k nám na další tuhletu uvnitřněnou cestu.
něco k tomu? Maruško, máš něco k tomu? Ty jsi tam byla. Patřila jsem těm, která si myslela, že by to těch 25 hodin nezvládla, ale v takových 6-7 hodinách, když jsem viděla, jak jsou všichni v klidu a jak držíme všichni pohromadě, tak se nám to dařilo každém čím dál tím líp. A jen ten kontakt s těma očima, nebo jenom pohled, nebo s někým jenom se tam takhle postavit a stáli vedle mě, aby jsme trošku protáhli to tělo, tak ono už to hodně dalo, protože jsem cítila tu sílu z každého, že on to prostě chce dát a že to všichni dáváme pro jednu věc, že se chceme všichni spojit tím srdcem a že jenom v tom tichu, když najdu sám sebe v tom tichu, jsem potom úplně schopná se otevřít všemu ostatnímu venku. A po těch 25 hodinách, když jsem měla domů, tak já jsem jenom děkovala za svou vnučku, za svoje dcery. Děkovala jsem za všechny lidi, který znám, který mi Bůh prostě poslal na mé cestě, aby mě nějakým způsobem nasměrovali tam, kde se bojím. Nebo aby mi ukázali, jak mám jít, když si netroufnu. A já jsem po těch 25 hodinách jela domů a furt jsem se doma tak jako nějak ještě vůbec nikomu nic neřekla, tak jako oprašovala, říkám si, je to možný, že jsem to já, fakt jsem to jako já. A já jsem si říkala, znášku a bolesti zrozen budeš, jo, jsem to takhle jako někde slyšela. A já jsem si říkala, ty bláho, já jsem prošla 25 hodin v tichu, já jsem vůbec nemluvila, nic jsem neokecala, jo. Nikdy jsem nic neřekla. Já jsem to normálně vydržela. Já jsem si říkala, já jsem tak dobrá. No, já jsem tak dobrá. A najednou já jsem si říkala, to bych já se zvládla 25 hodin mlčet. Tak já můžu teď úplně jinak mluvit. No, já můžu úplně jinak určité věci říct, protože já jsem si někde uvědomila, že si můžu tolik troufnout. A opravdu ten přerod nebo to zvládnout tam a dívat se na ostatní, třeba i na to Ernestinku, jak tam prostě pokorně sedí 25 hodin a já jsem si říkal, že ona se ani nehne nic neudělá, tak prostě to zvládneš nějak taky. A všecko to slabé ve mně, co se předtím bálo, dostávalo takovou sílu, že jsem z té síly prostě nějakým způsobem dostala, já jsem si tak říkala. Tak teď už vím, že to jsem zvládla, tak zvládnu i ty a pak zvládnu i ty meditace. A jestli je zvládnu, tak to zvládneme prostě všichni. Protože jestli já tam podržím už to ticho, které teď mám potom a nebude se tolik povídat, tak já si přeju jenom jedno, aby Pán u nás tam všechny spojil a aby nám tu sílu dal a my jsme se tím nevím stavit. Prostě. Víc tomu nemohu dodat, ale to všechno vyšlo během těch 25 hodin. A všechno, co ve mně bylo tak malé a slabé, tak tam jsem měla pocit, že to najednou mám. A nechápala jsem, proč jsem se tolik let bál. Ale najednou jsem to měla a byla za všechno neskutečně vděčná. Ale byl to můj vlastní prožitek, který nemohu jako nikomu předat. Ale já jsem za ně velmi vděčná, z hloubky duše děkuju za to, že jsem se toho mohla zúčastnit. Děkujeme, Maruško.